Hana Plotnárková začala nosit brýle ve 40 letech. Teď, když je jí 76, se jich zbaví. Umožnila jí to operace šedého zákalu a výměna čoček. V nemocnici Kyjov jí primář Evžen Fritz operoval 3D navigačním operačním mikroskopem. Mám zákal a zároveň si chci nechat operovat čočky, abych lepší viděla a nemusela nosit brýle jako celodenně, ale jenom na čtení. Tento mikroskop za zhruba 11 milionů korun je skutečně unikátní. Nemá ho žádné jiné státní zdravotnické zařízení v České republice a v Evropě je jich pouze několik. Obraz, který se vám zdá na našich záběrech rozmazaný, je ve skutečnosti trojrozměrný. A to, co má chirurg při operaci na očích, jsou pasivní 3D brýle podobné, jaké používají návštěvníci kina. Ta vizualizace té 3D technologie v podstatě převyšuje už ty schopnosti toho konvenčního mikroskopu. Uvádí se, že je tam zhruba o 25% vyšší rozlišení. Je tam veliká hloubka ostrosti toho obrazu, takže ten chirurg během vlastně té operace vidí daleko víc těch očních struktur. Oční chirurgové využívají doposud tradiční mikroskop a celou operaci sledují prostřednictvím okuláru. Výsledkem je, že 70% z nich má problémy se zády. Tento přístroj je novátorský také v tom, že oftalmochirurga od okuláru osvobozuje. Myšlenka osvobodit v podstatě toho chirurga právě tady od toho klasického okuláru je stará zhruba 20 let, kdy se začaly právě s tou digitální technologií první experimenty na zvířecích modelech, ale v podstatě trvalo až do dneska. Do roku 2019 právě firma CES přichází s prvním plně digitálním operačním mikroskopem. Chirurg si navíc může na obrazovce prohlédnout třeba příčníře z tkání nebo informace o pacientovi. Tomu přináší nový přístroj větší bezpečí při operaci, která trvá jen asi 20 minut. Výhodou je bezesporu i menší osvětlení operačního pole, tedy jeho oka. Je to také nástroj vhodný pro výuku mediků, protože pokud si nasadí 3D brýle, vidí totéž, co operatér. Málo kdo ví, že vlastně oční operace, konkrétní operace šedého zákalu, je jedním z nejčastějších výkonů a nejbezpečnějších vůbec v chirurgii. Když si vezmeme ty čísla, tak od roku 1995 bylo provedeno celosvětově více než 500 000 těchto operací a v roce 2021 se na celém světě udělalo 28 milionů těch operací, což je zhruba 60 000 operací denně. Kyjovská nemocnice provádí ročně 1600 operací šedého zákalu. Nový mikroskop má asi měsíc a za tu dobu prošlo jejím operačním sálem 400 pacientů. Přístroj lze použít nejen na šedý zákal, ale třeba i na zákroky na sítnici, rohovce, na zelený zákal. Zkrátka na všechny operace, na které se jinde dosud používá tradiční mikroskop.